Jelikož se jedná ve své většině o předměty s opravdu velkou kulturní hodnotou, tak jsou pro naši sbírku nenahraditelné. Přípravy samotné, i co se potom týká logistiky nebo nějaké domluvy, tak nejsou úplně jednoduché. Na tom projektu u nás pracuje několik lidí. Důležité zapojení Českého centra jsou. Dostali jsme vývozní povolení i bez přítomnosti kurátorů, což je velmi jako nestandardní a výjimečná situace. V Koreji budeme prezentovat na výstavě dohromady 147 loutek, což je fakt velké množství. Mimochodem v dějinách Českých center je to určitě největší loutková výstava, kterou máme. Samotný vývoz je tedy náročný proces. Všechno zařídit až do chvíle, kdy to sedne na letiště v Soulu. Od té chvíle, kdy jsme to prudimi přebírali.